Ahoj, moje jméno je Veronika, já vás vítám úplně nového formátu videa. Jak jste se asi dočetli už titulku, tak víte, že se to bude týkat zahrady. A tento formát jsem pojmenovala Kupujeme zahradu. Ale popravdě řečeno, když jsme se tu v květnu nebo koncem dubna byli podívat, tak tahle zahrada nebyla zahrada, ale byla to džungle. Takže jsme tomu říkali Kupujeme džungli. V současné chvíli to stále nevypadá tak, jak bych si to představovala, ale kvůli tomu chci natáčet tyhle ty videa, abyste viděli, jaký je tu pokrok, abyste viděli, co všechno se dá na zahrádce, to asi víte, co se všechno dá na zahrádce udělat, ale jak si zkoušíme nějakou tu svou permakulturu v praxi a jak se snažíme o ten zelenější život i v rámci tady svého působení na naší zahradě. Nejsem si úplně jistá, jak začít, a tak jsem se rozhodla, že vám prozatím ukážu to, co mi pomáhá nějak překonat svou nevědomost, protože přece jenom zahradu mám poprvé v životě. Ten svůj kousek půdy, kterou jsem obdělávala u svého taťky, nepovažuji za zahradu. Tohle to je úplně něco jiného, je to velká výzva. A k té výzvě mi pomáhají knížky, které mám koupené, které mám pořízené a ze kterých se nějakým způsobem vzdělávám. Těch knih je poměrně kupička. A ukážu vám je jedno po druhém a vždycky se k tomu něco pojí. Jako první tu mám z nakladatelství Esence Úsporné zavlažování zahrady. Nevím, jaký tu budou světelné podmínky, takže doufám, že z toho něco vidíte. Jak ušetřit až 90% vody. Tahle knížka mi spolu s knihou Stateční v zahradě, která se zabývá hospodařením s rostlinami při extrémních výkyvech počasí, tak tyhle dvě knihy jsou pro mě alfa a omega, protože tahle zahrada, ač je krásná a velká a má tu hodně stromů a prostoru, tak nemá vodu. Takže já se musím naučit nějakým způsobem co nejvíc hospodařit s tím, co spadne. Takže tohle to jsou moje první dvě knížky, které tady musím hodně prakticky využívat. Potom je to něco, co mi nakoplo k tomu, abych si nakoupila ty správné keře, nebo ty správné rostliny. Je to Jedlé město, vyjděte do ulice. Je to z nakladatelství Kazda opět a má oblíbená edice Smarticular. Tahle ta knížka mě inspirovala v tom, že jsem se rozhodla, že živý plot si nebudu dělat jen tak ledajaký, ale jedlý živý plot. Spolu s touto knížkou jsem se ještě zamilovala do internetové stránky, která se jmenuje Původní keře, původníkeře.cz, tady vám to někam napíšu. A tam se můžete podívat, nejenom si objednat brožurku, kterou jsem si objednala, ale ještě mi nepřišla. Ale můžete si tam objednat původní keře, které pěstovaly třeba naše babičky, které jsou jedlé, ze kterých si můžete zase něco připravit, takže přidaná hodnota. Takže budu sázet i jedlý keř, je to na popud této knížky a té internetové stránky. A zároveň se mi líbí na tom, že vám to dokopy k tomu, abyste využili i to, co třeba najdete někde, nechci říkat ve městě, ale v okolí svých bydlišť, ale v neznečištěných částech, určitě chápete, co jsem tím chtěla říct. Knížka, která byla pro mě, dá se říct, hodně motivující, protože z té jsem už hned něco na zahradě připravila a ukážu vám to v následujícím spotu. Je to Zkuste to doma sami, 111 projektů a nápadů pro přírodní biozahradu. Opět je to nakladatelství Kazda, což je moje vrchní nakladatelství a tím teď žiju a jak jde vidět, tak i velice prakticky. Máte tu ty nejrůznější rady a tipy na to, jak si udělat ze své zahrady co nejvíc přírodní, co nejvíc bio. A nechci říkat to slovo permakulturní, protože ještě s ním nejsem až tak zžitá, ale snažím se o něj, snažím. Takže tady to určitě velké doporučení a je to moje oblíbená knížka. Pokud si chcete se svou zahradou zžít natolik, abyste se s ní trošku nejenom zžili, ale aby vás ona uživila, aspoň částečně, tak je dobré si pořídit knížku Jak se žije u Wohlleben, samozásobitelství v praxi. Tohle to je těžkotonážní záležitost, je to taková ta kvalitnější kniha na voskovaném papíře, je těžší, je to opět z nakladatelství Kazda, ale moc se mi líbí, že je tam osobní příběh právě Wohlleben, kteří jsou známí třeba tím, že pan Wohlleben vydává takové ty hezké knížky o duších stromů a o zvířatech a vůbec o citovém životu přírody. Takže tady to je záležitost, která se bude týkat každého, kdo bude chtít žít se svojí zahradou, ale i díky své zahradě. Takže to je další kniha. A pak tu mám dvě poslední, které jsou z nakladatelství Smart Press. Jako první, jestli jsem řekla u Wohlleben, že je těžkotonážní, tak tohle to je super těžkotonážní. Je to zelenina z ekozahrady pro radost i soběstačnost. Opět otázka soběstačnosti, která mě velice drásá a kterou teď žiju.
tak tady najdete úplně všechno. Od toho, jak si pěstovat, jak si hnojit přírodně, jak chovat zvířata, jak zakládat záhony, úplně všechno, úplně všechno. To je prostě Bible. Díky ní jsem se už s pár věcmi pokusila začít a doufám, že budu pokračovat. No a potom poslední knížka právě z nakladatelství Smart Press, největší novinka, Pěstujeme ve městě. Tohleto v podstatě zahrádku máme ve městě, takže můžu říct, že pěstuju ve městě, ale je to i otázka toho, jak se umět žít i s tou ostatní kolonií, nebo ne s kolonií, protože my nemáme zahrádku v kolonii, ale takhle na konci někde, no. Bez elektřiny, bez vody, bez plynu, tady není vůbec nic a je to prostě pozemský ráj. Takže spíš otázka toho, jak dokázat vyžít s málem, i s málem prostoru, protože je to tady ve svažitém terénu, takže není moc prostoru pro to, abych si tady udělala takové záhony, které bych si třeba představovala, není to žádná plantáž, ale jak třeba i spolupracovat s ostatními, jak se naučit vyměňovat, jak se naučit pracovat v komunitě. Takže tady k tomu mám tuhletu knížku. Já myslím, že můj podzim a zima budou velice výživné, protože až tady to hezky zazimujeme a tady to všechno usne, tak já mám skutečně na dlouhou dobu co číst a co studovat. A to byl vlastně takovýhle ten začátek, kdy jsem vám ukázala, z čeho jsem čerpala a z čeho čerpám stále. A přemýšlím nad tím, že vám už ukážu přímo nějaké konkrétní typy z té zahrádky, z toho, co jsme tady započali a jak to tu budeme si představovat do budoucna. Takže doufám, že vám tyto videa budou trošičku užitečná, trošku inspirativní a třeba vás nakupnou i k tomu, že začnete taky s pěstováním, samozásobitelstvím a nebo tak podobně. Zatím se uvidíme za chvíli. Tuhle meruňku někdo neřezal už přes 30 let, jak nám řekl pán, takže jsme se pokusili ji nějak trošku omladit a uvidíme. Tenhle ten rok je prostě celý pokusný. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Jestli skutečně bude rodit nebo nebude. Pak máme další meruňku tamhle. A jedna je ještě přímo za mnou. A když už stojím u té meruňky, tak vám ukážu i další věc. Tu další věcí je tady ta malá ohrádka, kde je můj pokus o mini vyvýšený záhon, který jsem si dělala podle návodu v knížce z edice Smarticular, jak jsem vám říkala, že už jsem s ní něco zkoušela. Ukážu vám pár záběrů, jak jsme ho sestavovali a příští rok ukáže, jestli to bude funkční či nikoli. Zelené hnojivo je to, co jsem chtěla zkusit už hodně dlouho i na své původní zahrádce, na tom malém oploceném cosi, ale tady jsem si řekla, že do toho půjdu. Zasedla jsem si hořčici, která už docela hezky vzchází a klíčí a vzhledem k tomu, že od zítřka mají začít deště, tak ji teď nebudu asi zalívat, nehledě na to, že je parno, takže to nemá ani tak velký smysl. A taky se snažíme využít co nejvíc věcí, které už tady jsou, takže i to nářadí, které Johanka tady pečlivě používá. A i ohniště, které jsme vytvořili z cihel, tak je to všechno z materiálu, který jsme našli tady na zahradě. Takže tohleto ohniště je v podstatě úplně zero waste, protože to bylo tady ze zdrojů. Ty cihly tady byly všude možné a pořád taky jsou. Ježíš, teď tady lítá popílek od Johanky. A dobře si zapamatujte tenhle pohled, protože vám ukážu, jak to tady vypadalo předtím. A myslím, že jsem stála úplně na tom a samém místě, možná takhle kousek stranou. Tady na tom místě jsem stála a fotila jsem první fotku naší zahrady a schválně vám ji sem promítnu, abyste viděli ten veliký propastný rozdíl. Co se týče popelu, který je čistě přírodní, protože je jedině z našich stromů, které jsme tady prořezali a pokáceli to, co bylo uschlé a zničené, tak ten se taky použije jako hnojivo, protože je to čistý dřevěný popel. Práce nezletilých.